Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Ano, tady ty byty jsou všechny stejné. Jsi tady byl? Ne, byl jsem v jiném bytě. Propojený 2 byty dohromady a kuchyň byla vlastně takhle, měl jsem problém to vyčistit. Jako tady. Jako tady, Tady? tady někde jste byl jako? Ne, pod opatroníš. A co vás vlastně zlobí? Já jsem propojený byty. Já mám problém, že když vypouštíme, tak nám to hrozně buble. A když vypouštím pračku nebo myčku, tak mě to vlastně letí všechno do vany. pračku, myčku, tak vám to letí všechno do vany. Ale takhle, když vodu nebo to, tak to odtíká. Někdy to odtíká hůř, někdy líp. Ale buble to docela, někdy to buble docela dost. A když pustím pračku, jak začnou smrdět nehorázně odpady, že musíme utíct. Z druhé strany máte kuchyň, že jo? Jo, tady, pojďme se potom podívat. Snažil jsem se, kam jsem se dostal, a tady jsem měl sundaný rozdělaný šifon, normálně jsem hadicou se dostal asi na metr a propláchl jsem to, ale pořádně nemám kam já. Tady ještě připojená pračka, tady jste tady Vydržte chviličku. No, tady už se nám vrací voda do vany. Jo, protože to... No jak začne vypočítat, je to vidíte všechno, že jo? Pračka nebo... No, protože se tam nahrne víc vody na nás, no. No, začne to bublat a konec. No a z Je částečně přispaný, no. A z vytíkání už taky není nic moc. Tak, co pak je tady za odpad? 40, 50. Nejspíš půjdu asi tady mám. Jo, protože tohle je stažený vlastně směrem tam, do koupelně. do jednoho všeho. A od koupelny z toho umyvadla by to mělo být tažený do té stupačky. No. Takže já půjdu tady odsud. Můžu si počít tady ten kýbl? Můžete, klidně vám dám i menší. Máte? Super, tak já vám nebudu muset... No, menší nepotřebuju, spíš aby to nebyl ten mop, abych vám ničil. Perfektní, děkuju. Jejda, to tam sotva drží. Sotva jakože skoro vůbec to tam nedrží. Podívejte, hele. Jsem dával Matýsek zpátky. Je to tam nedrží, víš? Odpad. No, že já když jsem to naplál dozadu, tak jsem připadal, že to... A je dobrý, to já vám potom opravím. No to manžel snažil jako vyčistit, protože to... Tam sotva drží. Tady to vypadá, že tam bude. Jasně, no, ty vole. Ach jo. No, není klasický koleno, to je to zúžený koleno s debilní manžetou, takže tam není 50, je tam 40. Do prdele, debilové, fakt. To prostě není možný tohle. Sousedům tady vedle se to zaspalo, takže už musel rozsekat koupelku. A oni právě říkají, že jsou tam hrozně úzký trubky úplně na hovno, že to radši vyměnili za pořádný. Jo, no ne, to jako já... Tady je to dělané jinak, ty byty. Ne na to by to fungovalo. Já vím, já jsem to viděl dole, no. Zkusíme to strojně a uvidíme. Nic pak nedá jinak dostat, že? To by se tam musela ta kachlička vyhodit pod vanu. Chráničku. Kdyby se musela tady je nachystaná, aby se dostala jedna ta kachlička napaná na silikonu, že by měla jít jako vyhodit. Pod vanu, já vím, ale pod vanou tam něco nasvičovat, to je hrozný, jo, takže já půjdu strojním čištěním, zkusím to tady má dovnitř. Takhle a budu se pračky si asi nepomůžete, že? Budu se modlit, že to, ne, tam by měla být 32 pod pračky, jestli se nepletu. Nebo je možný, že to zredukovaný ze 40, a tam větší odpad nebude. Nebude určitě, nebude. Když bude štěstí, to bude tak ta 40 je tažená jenom podsud a pak je to spuštěný v 50, anebo to ti koumáci táhli ve 40 celou cestu. Někteří dokážou opravdu mistrovský dělat, že? No, někteří jo. Tady odtud se stěhoval jeden maník, bydle dole 3 zemí a stěhoval jsem tady na Novej, protože od 2 ulice dál, jestli to tady znáte. Ne. Tak tam se udělali nový byty, že jo, jsou tam 3 velký bytovky nový. Tak si říkal, jak na to strašně vyzdrál, že do novýho značky. Chodí do práce s manželkou a už posakuje, jakých nedostatků tam mají a co všechno museli reklamovat a přitom jsou to nový byty. Jako vždycky nějaký zádrhel tam bude, ale to řečí na... Nesmí jich být moc, no, anebo celá stavba jako zádrhel. Takže, kolik já budu potřebovat spirály? Dáme 2 metry a uvidíme. Chráničku jsem oželel, prosím. Říkáme ty baráky postavují zároveň, že?
Já se na vás nemůžu dívat, víte, já tady mám kameru, abych vás nenatočil. Abyste nebyla slavná na YouTube. Tak. Co tam prdnem za námi? No já tam mám 16 000 lidí, co to sleduje. No se nedivím. Tak, zkusíme. Oficiálně kde? Jo, čistič odpadu. Takže se můžeme jako podívat sami na sebe potom někdy. Pokud to video bude hodno sestříhání a práce s tím, tak jo. Nedávám tam všechny, protože někdy to fakt jako nemá smysl. Aby lidi viděli, co umíte, nebo jak Jo, no někdy to je různý, jo, někdy prostě co v tom odpadu najdu, aby to tam neházeli. Někdy je to, někdy je to v podstatě jako kdyby návod, jak si to můžou vyčistit sami, ve vašem případě to nebude, že jo, toto bude spíš takový, bych řekl, nudný video. Jak jsme u toho, jak to čistit ty odpady? Jak se čistí? No, jako já, jak se o to můžu starat jako to. Vy tady na tohle byste mohla použít chemii. Chemiu, někde Jo, tak tady projdu, je to dobrý. Chemii. Nejlépe gelový nějaký čistič. Hydroxid v gelové formě. Jo, tím nic neskazíte. Protože my máme toho Freddyho, ten je jako docela dobrý. Granule. Jo. Jo, ten Freddy, jako to vůbec není špatný. Ne, v pohodě. Jenom to musíte udělat podle návodu, aby vám tam nezůstal nerozpuštěný kus. Vřelou vodu, pak dáme to Freddy a pak to pro nepořádně vřelou vodu. Tak, paní domácí, já bych si rád povídal, ale jakmile pustím ten stroj, nebude nic vidět a jak říkám, já nerad ztrácím váš čas, takže já jdu pracovat. Tak, pustíme si do toho vodu. Já musím poznat, že to odtíká, až to projedu. Sakra. No my jsme vždycky dávno měli kontakt na nějakého pana Filipku. To tam říká. Neznám. Já se omlouvám, teď vás neslyším. Tak já dám ještě jednu spirálu. Zatím to vypadá, že jsem to potrubí zahltil, protože ve vaně ta voda stojí. Aha, hele. Tak jsme dorazili na uspávku. Jo, začalo to odtíkat. A teď už to zase neodtíká. A když tu spirálu roztočím, tak to znovu začne odtíkat. No ty vole, to nepůjde. Přes ten ohyb ani náhodou ven. Já vám neřeknu, nevím. No vlastně vím, 2,3 metru je teď přesně vevnitř. Tady je spojka. To je tak, když člověk přemýšlí nad něčím a má odpovídat na něco, na co zrovna nemyslí. Akorát, že já jsem myslel, že se mě to povedlo odblokovat a zatím to teda nevypadá, protože mě tady ten vír zmizel. Že by? Jo. Tak to vypadá, že jo. Že jsme spirálou trefili ucpávku. Jo, vypadá to, že jo. Jo.
Vypadá to zatím dobře. Já to vytáhnu ven a zkusím tam poslat řetízky. Jestli mi projdou. Jo, toto v životě ruční spirálou neuděláte. Protože to máte v určité délce, musíte to mít našponovaný, musí to dělat jako 2 lidi a musíte to umět a nadřete se u toho jak kůň. Jo, podívejte, jak to krásně odtíká teď momentálně. Neříkám, že se to nezmění, jo, ale teď to nádherně jede, jo. Opravdu fakt pěkně. Potom napustíme vanu, teda jestli máte doma špun, tak napustíme a vypustíme vanu. Abych viděl, co to dělá. Tak ta ucpávka byla někde ve 2,5 metrech. Já bych si tipl, že to bude tady vlastně na napojení do toho hlavního svodu, do té stupačky u toho záchodu. Protože to by mělo být připojený buď přes té kus, anebo pod odbočkou, tak přímo v tom. Jo, ale tam je jenom pichlá díra. Jsem přetrhal ty vlasy, nebo to, co tam bylo, je tam udělaný nějaký otvor. Nevím, jak velký, možná na velikost toho vrtáku. Jestli tam byly vlasy, tak je možný, že je to kompletně celý odstraněný. Ale to nemám jak zjistit. Bych tam musel zkusit poslat tady má kameru, jestli mě tam projde, což by teoreticky i mohla. Tak to potom zkontrolujeme kamerou. Ať víte, jak to potrubí vypadá. Aby měla projít. Jasný, je mně to jasný. Je mně to jasný. Jo, dívejte se, hele. Úlovek, vlasy, takže bych řekl, že to je zpřetrhaný, že to bude v pohodě. No jasný, tak něčí to je, že jo. Něčí to je a odtíká to teda zatím. To není na barva. Odtíká to zatím pěkně, ne, to víte co, jestli máte pejska, může to být z pejska, nebo z kočky. Máme jenom 2 nohy 5letý zvíře malý. Jo. Ale to se prostě pozbírá, jako to je. No jasný. Ale když to pořádně proštrejchne, tak by to mohlo být pokoj. Je to ten vrták to přetrhal, jo, takže. Utíká nám voda, rychle, tak už dlouho neutíkala. No ale to, já jsem říkal, že tady ty vyčistky můžu, ale že si můžu dobytil dál. Vlasy, no, vlasy. Tady podle mě na napojení do toho hlavního. Tak přichází opustí nějaký centimetr. Je to ten koncert, no. Vlásky, jedné zlatovlásky. No jo, no. Tak. Teď to sbírám pod zemí, tak bude. Jo, odtíká to pěkně. Ještě to projedu jedno a pustíme tam kameru a já myslím, že to bude ale dobrý. A to nepůjde dlouho právě, jako myslím, zase říkala, že to bylo řešit zavčas, to právě... Jste udělali dobře, ono potom, až se to ucpe, je to horší. My to neřešíme právě, to si říkají, to teďka začne tím mrazem, že A tam pošlu takovýhle řetízky a já doufám, že i když tam není tuk, sakra. To není mastný, tam bych ty řetězy posílat. Ta myčka bude napojena někde na koncu, že? Tam bych ty řetíze... Řetězy... Já přemýšlím. A zase pračka tam na to lítává, no. Jo, vezmu to řetězama. Kdyby tam něco bylo, tak ty řetězy to rozbijou úplně. Ty řetězy jsou ideální na tuk. Jo, ale... A dřez z kuchyni vám odtíkal normálně, nebo vám taky zlobil? Když pustím přes kuchyňu, tak to tady bublalo v koupelce, že jo, pod vámi. Jo, takže to musí být spojený dohromady, to nebylo zvlášť. Jo, to nebylo zvlášť, no. Ale odtíká to, jako odtíkalo, ale bublalo. Řetízky mi nechcou projít, takže řetízky nebudou. Ne, je tam moc velký ohyb, nechce to tam projít. Já to ještě jednou projedu tou spirálu, co jsem tam měl předtím. A je tam prostě koleno, kterým to nechce prolézt. Já to ještě jednou projedu. No, to odtíká krásně. Už žádné úlovek. Jo, je to paráda. Tady ani kapka ve vaně, takže je to, jak jsem si myslel.
Tak, já mám takovou speciální malou kamerečku, která mě proleze tím potrubím, aspoň doufám teda, no. Ale když tam prolezla ta 16 mm spirála, tak by tam mělo prolezta i tady tohle. To má 14 mm. Můžu? Ne? Tak. Tak tady pustit, co musíte to? Slyšíš to? To už by mlátilo vedle. To už by... Ale hlavně ten vír, podívejte se, jak se tam pěkně To už je tvoří. jiná forsáž. Tam je viditelný rozdíl. Ale poslouchej to ticho. Ticho. No, ale hlavně nebudeš jak blbec muset čekat do všeho, než se to vypustí půl dne. Jako. Já jsem říkala, jak to buble, už je to špatně. Teď až konec teda, bublavej. To je vždycky, protože on jak je plnej, a vy vlastně tady nemáte odvětrání a jak to vytvoří v potrubí ten nepřetržitý válec té vody, tak si to někde musí nabrat vzduch, že jo. Šlo by to vyřešit tak, že by se tady dalo přisávací hlavice, ale já si myslím, že je to naprosto zbytečný. Ještě kameru dáme a mělo by to být všechno. Se podívat do trubek? Jo, jdem se podívat do trubek. Jo, vy mluvíte na pana manžela. Ano, jdem se podívat do trubek. Takže já doufám, že tam něco uvidíme. Takže vynulování a nahrávání a já vám potom přesně řeknu, i ve kterých místech byla ta ucpávka. Teda doufám, že tam něco uvidíme. Tady je další koleno. Bude přesně všechny pohyby. No to bude docela mazec, no, jenom doufám, že se tam někde neseknu, bo to by mě teda jeblo. No, tady ještě. To je takový šlem, který prostě tam zůstává v tom potrubí a nejsem schopen ho odstranit, jo, tou spirálou, kterou jsem dovnitř dostal. To měli udělat ty řetízky, ale když mi neprojdou, tak s tím prostě nic neuděláme. Tak, 2,30. Někde z tohohle místa už to mohlo být ucpaný. Jo, někde tady v tomhletom místě už to mohlo být ucpaný. A pravděpodobně je, že to bylo ucpaný tady. A tady pořád je ještě zbytek. Jo? Ten já vám neodstraním, já tam nedostanu. Vlastně, abych se dostal sem, tak tam musím tím odpadem protlačit nástroj. To měly být ty řetízky, který se vlastně roztočí na celý průměr toho potrubí a odstraní to pryč. To chybí co, zhruba půl metru, než to, se to napojuje, nebo kolik zhruba to? Já nevím, já popojedu ještě dál, uvidíme, jestli tam něco uvidíme. Tady máte takový měkký šlem, je to takový, jako kdyby sopel. Možná by to šlo odstranit chemií. Možná... Je dlouhodobá věc? Podvany se tam nedostane rovně, že? Já se tam dovnitř nedostanu. Těma řetízkama, který by se mě roztáhly na... cesta, která má šanci je... chemie. A nebo přes záchod. Ne, nedostanete se tady do tohohle potrubí přes záchod. Nedostanete. To funguje, berte to tak, že to funguje jak strom. Jak vánoční stromek, máte kmen, to je svod od záchodu a do toho se připojují jednotlivý haluze, to je to potrubí, tady odsud. Jo, takže vy máte vlastně hlavní svod a do toho se připojujete tady tímhletím pod určitým úhlem, takže není možný z toho hlavního svodu se dostat sem. Není. Zeptám se na to, ta chemie, je šance, že si tomu ještě pomůže, nebo nečekat žádný? Záleží, kam proteče, ta hlava nemá vyrovnávák, takže já nevím, kde je dno. To bychom poznali. Tak funguje jak? To taky přes toho, že tam pošlete No ta chemie vám to vlastně jako kdyby rozpustí, že jo? Protože to je šlem vytvořený z nějakého tuku, vlasů nebo z něčeho, tak to jak sopel. Co to obnáší časově, tady tohleto, nebo jste schopni? Ne, to já bych nedělal, to už si uděláte sami. Freddy má toho, víš, jako... Ideální by bylo prostě... On zateče až tak daleko? Ideální by bylo použít hydroxid, no. No tak, podíváme se, kde je dno, jo? Takže dno je tady, jasně, takže to je vršek. Takže tam kama to šlo, pod ně ta spirála, tak to vzala. Ten šlem je odstraněný, ale na vrchu vám samozřejmě zůstal. Víte, jak to myslím? Jo, toto je dno, takže na vrchu to celé zůstalo. Když by se mě tam povedlo protlačit ty řetízky, který jsem vám vlastně ukazoval, jste je viděla, tak ty řetízky, oni se roztáhnou, je roztočíte, oni se roztáhnou na celý průměr toho potrubí. Takže ty řetízky by ten šlem dokázali odstranit samozřejmě i z toho vrchu, ale jelikož ty řetízky tady přes ten úžasný vstup, co vám tady udělali, nedostanu,
To je tady jedno pravouhlý koleno a dole je druhý pravouhlý koleno a to je ten problém. Jo? Přes to druhý jsem neprošel. Tak nejsem schopen vám to vyčistit, protože tam nedostanu prostě nástavec. Vzal zatísky, tak to máte jak krtka, že jo, jak vrtulu. Přesně. Přesně. A to já ještě dokážu umocnit, že to napojím normálně na Devolta, který má 2000 otáček a dokážu to roztočit těma 2000 otáček, takže to dokáže perfektně vyčistit i kuchyňský odpad, ale musí to tam projít. Pokud to tam neprojde, tak končím. Ještě bych mohl zkusit dotáhnout tlakový čištění a zkusit to tlakovým čištěním, ale obávám se, že zůstanu viset tady na tom koleně, že to bude úplně to stejný, že tam prostě neprojdu. Protože... To máte k dispozici teď? Prosím? To máte teď k dispozici to tlakové čištění? Jo, já mám v autě, ale říkám, já si myslím, že skončím na pohybu, že to nemá smysl, že to jsou vyhozený peníze. A náročnost, tak to zkuste, protože stejně tyhle ty nářadí kromě toho... Ale tam se taky nedostane přes to koleno. Já si myslím, že se nedostanu tady přes to koleno, když jsem tam nedostal... Je to potřeba zkusit. Když jsem tam nedostal ty řetězy, tak... Hele, když jsem tam nedostal ty řetězy, tak tam nedostanu ani to tlakové čištění. To má podobnou trysku, jo, podobnou velikost. Podívejte, uděláme jednu věc. Já skočím dolů, v autě mám hadici od toho tlakového čištění a zkusím to tam nacpat. Když mě ta hadice tady projde 2 metry dovnitř, tak vím, že máme vyhraný a jdu pro tlak. Dobrý. Jo, uděláme to takhle. Tak fekálnici, jdu to podat tlakem. Já myslím, že tím by to mělo jít vlastně bez problému. A mám příruční mašinku pořízenou tady na tyhle ty věci, protože z auta bych sem tlak normálně nedotáhnul. Já to vypnu, ať se slyšíme. Zkusím se podívat kamerou, jak jsem daleko. No, uvidíme, to byl ten první ohyb, který mi dělal velký problém. Hadice, furt vidím hadici, pořád vidím hadici. Pořád vidím hadici. Já si totiž myslím, že už musím být v hlavním svodu. Ano. Toto už je podle mě hlavní svod. Vidíte ten oblouček? Já si myslím, že to už je hlavní potrubí dolů, stupačka. Tak já si tam zkusím šouknout vodu. Úplně na max, jak jste se mohl dostat v podstatě. Já tam zkusím šouknout vodu, uvidíme, jestli mě to bude stříkat předtím. Jestli tam něco uvidím. Jo? Takže já si myslím, že jsou... To už je podle mě tohle, to už je podle mě hlavní trubka. Hlavní svod, stupačka v rohu. Určitě, protože tryska je před kamerou. Mám teď špinavou hlavu, jo, ale když se podíváte na ten ohyb tady, tak to určitě není 50, to by byl takovýhle průměr. Jo, tlak je tlak. Na to čištění prostě je to bomba. Tak a tady jsem, jo, to je ono. Jo, a tady vidíte tu hadici, kde jsem vlastně projel do toho hlavního svodu, takže my teď pojedeme zpátky a mělo by to být v cajku. Trošku mi to tady prolíná, ono je to dotažený jenom rukou, ale jsme na dlažbě, je to dobrý. Tak. A jak to vypadá teď? Hele, ten bordel už je skoro pryč. Podívejte se. V podstatě tady do této vzdálenosti už to mám vyčištěný. To bylo kolik? To bylo 2,50, že jo? Takže já se stáhnu tady do 3 metrů, jo? Já se stáhnu tady před to a od té vzdálenosti to budu brát. Jo, tam bylo trubky a trubky, teda trubky, hadice a hadice. Ne, ještě jsou daleko. To je co, když vidíte na prácu?
Začínám tady mít moc vody na zemi. Já ten spoj musím dotáhnout, nedá se nic dělat. 19. Ne, ono jak je to takhle. Jestli mě to ovšem teda půjde, no. Jo, podívejte se, jak to vypadá. Úplně super. Já to pak ještě projedu znovu, ale to je jak nový potrubí. Ten tlak, říkám, to je, a to, takhle by to vypadalo, kdybych to čistil těma řetízkama. Tamhle se napojená, víč. No, tady to pěkně takhle všechno voloupeme dopryč. Tak. No, co stojí za ty prachy? Bude tady mokro. Do prdele. Dobrý, to nemá smysl. To byl ten ohyb, který jsem předtím prošel a teď mě zastavil vlastně tady o tohle. Tak. Já si odpustím tlak. Ještě jednou to projedu toho kamerou, protože tam je to jasný, že jo? Prosím? Kolik co čeho? Kolik barema to tlačíte, prej? Tady je 130. Tak to je masakr. No ale hlavně, co 130? To je, i kdyby tam bylo 60, ale průtok je 11 litrů. To je důležitý. Při těch 130 barech. Protože když půjdete a koupíte... Jako toto je starší zařízení, ale... Kdyby omylem chtěla u toho nechat ruku, tak máš díru v ruce. Jo. Mě to tlakový čištění, co mám v autě, starší model, co jsem měl, tak měl... Já jsem s tím pracoval někde na 250 barech a ten tenkej paprsek z té trysky mě prořízl normálně podrážku tady na té pracovní botě. Já jsem to přišlápl, protože jsem chtěl vědět, jestli mě funguje jako tryska všechny 3 dírky a fungovala, ano. Prořízlo mě to normálně podrážku na botě. Při normálním stavu. Hele, tam jde o ten náklon, že jo, že to na to naráží pod uhlem, to znamená, že se to odráží, mají to dobře vymyšlený, vydrží to. Jo, neřeknu vám přesně technické věci, ale... Slon na střeše, tak taky mlátí to hodně, ale dá to. No, jasný. Tak a teď se můžeme podívat teda, jak to vypadá, jo, poslední do prdele, já jsem to nenahrál, no tak dobře, tak to nahraju aspoň teď, no. Já jsem si nezapl nahrávání, hlavně, že jsem tam měl kameru, to snad ne. To snad není možný, to bylo i předtím tady na začátku. Tak nahrávání a projedeme to celý, jo? Tady je první ten zásek, který mě dělá problém, ale pak už je to dobrý. Potrubí jako nové. Jo, ale to je dobrý, v podstatě, ano, vyhrál jste, že jste mě donutil tam strčit tu hadici. Jako mně se to fakt, víte co, mně to připadá potom blbě. Vytáhnout tlak a říct vám potom, že to nende, jo, zkoušet tady něco půl hodiny dostávat dovnitř a chtít po vás cenu za tlakový čištění, to se mně prostě nechtělo. Toto nic, jo, to už neřešte, to je to poslední. Není. Právě, že ten pan Tinka... Nebo je? Já už myslím, že jste... A jo, máte pravdu, to už jsou ve stupačce, no. Jo, to už jsou ve stupačce. To bylo rychlý. Bylo to čistý. To bylo rychlý, tak to už jsou fakt ve stupačce. Já jak povídám a přemýšlím nad něčím jiným. Paní domácí, já jsem chlap, já nemůžu dělat 2 věci za raz. Jo, ten můj tady ty výmluvy. Tohle je odbočka, takže ve 2,5 metrech máte odbočku a ta ucpávka byla někde v této vzdálenosti. Zhruba asi 2,30. Zamotala hlava, tyjo. Lepší by bylo jedině vymlátit a vybrousit.
Ne, tohle je čistý, s tím není nic udělaný, úplně bez problému. A na to větší potrubí, tady ta hadice má nedostatečnou trysku, nedostatečný všechno odblokovat se to tím dále, už se to nedá tak krásně vyčistit. Já bych vám vyčistil i to velký potrubí, na to mám taky, na to mám trysku rotační, ale to neprojdu tady, to bych musel projít třeba sundat záchod a jít ze záchod. Tam je co, tam je stovka, Tady na to taky možná dojde. A úplně toho hovno spadne vždycky dolů. Tady je něco připojený, nevím co, asi možná vana. Sousedí, ne? Ne, to jsme my. Nebo je tam možná, víte co, já nevím, co tam může být, dřez dopojený, kuchyň. To je ta kuchyň, Jo, to by tak odpovídalo. Ale teče to pěkně a jestli je to dřez, chcete zjistit, co to je, běžte do dřezu pustit vodu. A jenom trošku, jo, puste tam, já nevím, otevřte, napočítejte do 10 a zastavte to. Uvidíme, jestli to vyteče za náma, anebo jestli to... Jo, je to dřez. Takže to je další věc a to potvrzuje to, co jsem říkal, jo, že ta ucpávka byla ještě vepředějc. Že ta ucpávka byla někde tady. Přesně, ta byla někde tady, ta ucpávka. Jo. Protože to vlastně záchod je napojený někde tady dole pod tím. Nebo až dál. A hlavně tam je velká roura. A potrubí máte vyčištěný úplně krásně od stěny po stěnu. Zarostlý záchod takovým způsobem, že neho týkal. No jo, to se klidně může stát. Takže to je za mě je to paráda. Absolutně, úplně bez problémů. Jako pro mě asi, že rozdíl bude, ale že bude takový, co nečekal. To je od stěny po stěnu, ten tlak je bomba. A tohle umí i ty řetízky. Když tam pouštíte vodu a jedete tam těma řetízkama, tak to umí. A to je právě ten problém tady, jo, že já jsem se nemohl dostat tady, jsem se nemohl stočit, tady jsem zapřel do stěny a dál to nešlo. Tohle čistotě máme, tak my tady bydlíme zhruba 13-14 let, takže minimálně bych čekal aspoň polovinu z toho znovu. Možná už budete v důchodě, až se vám to znovu ucpe. Tak. Ne, vlastně nemohlo, teď je kolik, 68 let, jak to posouvají furt ty kokoti. Ale oni nás možná předtím naženou do nějaké války. No, je to možný. Tak se nepřemýšlím. Jenom vyzkoušíme, jestli to náhodou někde neteče, neprosakuje. Ale tady je to dobrý. Tady nevidím, že by tam byl někde nějaký průšvih. My si poradíme, ty trubky jsou horší. Ale dobrý. Takže já mám hotovo, konečně. Mám je super. Takže fekálnici povedlo se, za paní domácí prej super, tak zdar na další zakázce.